Startovní roč a tady z toho tačího pohledu z věže, řekněme poslední dvě řady a to je předposlední devátá Lema Racing patří k tomuto týmu, celá tato řada 56. Vedle něj posádka číslo 77, opět Lema Racing Slovinsko, opět Renault Clio Car, Tomáš Trček, tak. A tady už se startují motory, protože už je celá minuta do startu. Také Ivo Horna, tady studenti, že odcházejí od svých vozů Ferrari, z té první startovní řady. Všichni úplně už mechanici, všichni musí opustit startovní rošť. Na 6 hodin, čili maraton neboli České Laván, tak věřte, že pilot pamatuje celou dramatických startů ve své dlouhé historii, protože, jak říkáme, to maraton, tak závodníci závodí doslova na plné pecky už od samotného zeleného světla. Tak, pojďme na to, už jenom 12 vteřin a už se rozjede vedoucí zaváděcí vůz. To bájné americké monstrum, teď se právě rozjelo a vozy Ferrari 450. A ty malé Renault Clio do 2 litrů. Oh! Jeden sešel Petrov, neboli kvartet slovinských.
a jeho v kategorii do 3,5 litru a a rozdíl mezi nimi jsou jenom pár vteřiny, takže tady toto. Ale ten jak by měli za sebou, takže nejme si, dámy a pánové, aby něco takového jako... Dámy a pánové, ano! Andrej Studeník už překonal Pagani Zondu. Denis Vašek a Denis jede také výborně, podobně jako David. Takže na čele právě Ferrari AR ujíždí Michalu Vorbavi i Andrej Studeníkovi, takže velice pěkně těchto stájí v World Championship Enduro nebo v zámoří. Může být 2 minuty 43 vteřiny. Toho předního pala zpátky na registraci na nejrychlejšího neuvěřitelných 38 gól. Tady v tomto si devíta máte, půjde obě to Mezi 130. No dámy a pánové, na tom čele je to fakt velice těsné, protože jenom minuta a 3/4 je mezi Lampem, Gajánem, 403 metry, tak je to... Je tady příčku, každopádně teď máme další přímý souboj. Sebe, než tomu bylo v předchozích pouhých 13 vteřin, neuvěřitelné, další 4 vteřiny, tady máme jiný Kár 56, ano, se to opět rozjíždí úplně ram pam pam, protože mezi prvními body jsou už jenom 9 vteřin. Skvělé, bezmála 4 vteřiny, opět 44 stáhla na ten první. Dámy a pánové, podívejme se přesně. Trvalo to trochu časový posádku Roberta Šentíře, ale v této fázi závodu možná už půl hodiny právě kačeři drží za sebou ten ztrácí už na kačery neboli Dark Racing 26 vteřin. Se dostala do čela a 139 nám zajíždí právě chvilka do boxu. To je škoda. Tak výměna své čtvrté
protože